Čus, rázi, to je Žlut. Já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se konečně podíváme na oficiální nerfy těch karet, o kterých jsme se bavili před několika málo dny. A jak už tady jsme říkali několikrát, tak Blizzardi ohlásili, že budou pravděpodobně nerfovat nějaké karty pro Paladina, pro Rogunu a pro Warlocka. A zároveň se podívají i na Wild a na Spiteful balíky, protože spousta těch balíků se v rámci rotace kvůli i přes to, že vyšla nová expanze The Witchwood, jako moc nezměnila. A vzhledem k tomu, že když přichází nový rok, tak se má změnit úplně všechno, tak to nebylo jako úplně ideální. A protože my všichni si chceme občas zahrát i nějaký jako jiný balíky, než který jako narážíme na něj celý rok, tak se Blizzardi rozhodli zasáhnout a trošku stáhnout power level těch některých karet a tím pádem konkrétně těch balíků. Začneme u Wildu, kde teda aktuálně dostala úplně absurdně jako veliký nerf Nagasi Witch. A Nagasi Witch tak bude aktuálně místo 5 many stát 8 many. A je to kvůli tomu, že Blizzardi nějaký dva velký updaty zpátky, myslím si, že to byla 9, tak ukázali, nebo spíš představili mechaniku, kdy karty, které zlevňují ostatní karty, tak se počítají před samotným zlevněním těch vlastních karet. Když to nějakým způsobem zjednoduším, tak krásný příklad je třeba Molten Giant, kde Molten Giant je karta, která se zlevňuje za to, kolik jste dostali damage v průběhu hry, respektive kolik vám chybí životů, a Nagasi Witch tak zlevňuje ty karty na 5. Takže když vám hitne Naga board, tak se nejdřív zlevní ten Giant na 5 a až potom se počítá a ten mana cost od toho Molten Gianta. Tohle to bylo samozřejmě úplně broken, protože když jste zahráli se Nagu ve 4. kole přes kovinu, tak jste se tam vyvolali 40-40 na stůl, protože tady samozřejmě není jenom Molten Giant, ale je tady třeba i Mountain Giant a pak je tady třeba ještě Clockwork Giant a hromada jiných a jiných giantů. A to prostě nebylo úplně ideální, ta mechanika. Takže to by zároveň zdražili a aktuálně Naga se teda dá vykantrovat jak Anduinem, tak Psychic Screamem, tak Twisting Netherem, tak vlastně strašnou spoustu všech možných AOE clearů. Nemluvě o tom, že to můžete zamrazit prostě Blizzardem nebo nějakým způsobem se toho prostě celkem jako jednoduše zbavit. Naga si myslím, že tak na Wildu nebude už jako žádný velký problém. Jediný teda problém, který zůstává, taky je Barnes, který pořád spouští Big Priesta. A já jsem samozřejmě zvědavý, jak ta Wildová meta se jako vyvine, protože aktuálně to bylo spíš takový, že nebudu hrát jako Wild, protože existuje tam Naga a Barnes. Tak co se změní v dalších dnech, jsem na to celkem jako zvědavý, velmi sám. A půjdeme ke standard formátu, který vás zajímá asi úplně všechny. A ten jeden z těch nerfů, na který se dneska podíváme, tak je Spiteful Summoner. Spiteful Summoner tak se zdražuje ze 6 many na 7. A jak jste si všimli sami, tak Summoner byl aktuálně jako hrozně konzistentní kvůli tomu, že odrotovali všechny špatné desky dropy, primárně teda Old Gadi, jako byl Katoon a tak dále. Takže Summoner aktuálně samoní něco jako 8-8 až 12-12, když hitnete infestaci nebo mind control podle toho, v čem to hrajete, a to bylo prostě strašlivě silný. Díky tomu, že jako Spiteful stojí o jednu manu víc, tak já si myslím, že to je asi úplně jako nejlepší nerf, který mohl dostat, protože vy máte okolo více na to jako celkem v pohodě připravit. To, že vám tam hitne nějaký velký minion, tak nemusí být žádný jako moc velký problém, pokud to máte tooly, protože tady jsou samozřejmě karty, jako je třeba Shadow War Dead. Pokud tam nahitne Tyrantus, tak máte třeba Voodoo dolů. Pokud se třeba vrátí kontrolní paladin, tak máte třeba Aldor Peacekeeper. Ono je tady fakt strašná spousta věcí, jakým způsobem se s tím jako dá nějakým způsobem pracovat. Je to docela elegantní nerf, protože tohleto ty Spiteful balíky jako nezabijí, ale zpomaluje to. A to je podle mě naprosto OK. Takže pokud máte Spiteful balík, tak myslím, že se nemusíte vůbec bát ten Summoner nechat, protože podle mě se to bude hrát pořád dál. Akorát to bude samozřejmě ještě o trošku pomalejší a díky tomu to bude trošku slabší. Další klása, nebo teďko teda klása, která dostala jako těžký hit, tak je Warlock, o kterém jsme se už bavili několikrát. A byla tam strašná spousta karet, které se dali nějakým způsobem zatargetovat a Blizzardi si vybrali dvě následující. Jedna z nich tak je Dark Pact, který aktuálně bude léčit už jenom o 4 a ne o 8, což dává strašný prostor agresivním balíkům nějakým způsobem zkusit zabít toho Warlocka dřív, než vyvolá Gul'dana, než se nějakým způsobem stabilizuje, ale zároveň to ten Dark Pact úplně jako nekazí natolik, aby se nedal hrát. Podle mě opět takový celkem jako hodně elegantní nerf, líbí se mi to,
A ten druhý nerf, který s tím souvisí, tak je posest Lucky, který aktuálně bude stát 6 many z 5. Takže díky tomu tady máte zase prostě o něco pomalejší ten balík. A cheatování Voidlordů a Doomguardů, tak bude prostě o manu pomalejší. A bude to obecně takový míň dobrý proti všem midrange až agresivním balíkům. Ale zároveň to ten balík jako nezabíjí. Takže já bych řekl, že Q-Block tak Control-Lock budou jako žít dál. Už je to tak primárně kvůli tomu, že veškerý ty core karty, jako je Voidlord, Gul'dan, pro Control-Locka Rin, tak zůstaly prostě stejný. A karty, na které se koukali předtím, jako je třeba Kobold a Spol, tak pořád jako zůstávají ve hře. Takže overall ten balík bude velmi silný. Ale bude poměrně asi těžký tyhle ty balíky třeba hrát na ledru, protože jakmile se tady někde jako přečte, že Lucky stojí 6, tak ono tady najednou hrát proti třeba Tempomágovi, který vám v 6. kole zahraje Alunet, a nebo v 5. přes Coinu, a vy tady v 6. budete teprve kastit Luckyho, tak možná, že nebudete úplně jako stíhat. Uvidíme sami, co tohle ty nerfy s tím jako udělají, protože to se velice špatně jako ohodnocuje. Moje predikce je taková, že podobně jako u toho Spiteful Summonera, tak Warlock zůstane jako stejný, ale jeho power level bude overall jako o hodně dolů a kvůli tomu by nemělo být zase tak těžký ho zkusit vykantrovat i nějakým semikontrolním balíkem, který by se na metě zase mohlo objevit a hrát se. Tak další hit dostal Paladin a tentokrát se teda jedná jenom o jednu kartu, ale ten hit je jako o to silnější, protože se jedná o Kultu Arms, který se zdražuje ze 4 many ne na 6, ale na 5. Tím pádem najednou Even Paladin, jako jeden z nejsilnějších balíků ve hře, tak úplně končí, protože představa, že hraju Even Paladina bez Kultu Arms, je podle mě jako dost nemožná, vzhledem k tomu, že byste tam měli celý engine. Ať už to byl Loot Hoarder, Direwolf, kterým jste si právě vylepšovali ty jedna jedničky za jednu manu, Amani Berserker a tak dále, po to, jakou jste hráli verzi, Juggler. A tohle to jsou karty, které prostě nechcete úplně jako hrát v core balíku, když si je můžete vytáhnout kolem. Takže teďko dostal takový malý nepřímej buff Baku Paladin, protože z Kultu Arms je lichej. Akorát je zase teda problém je v tom, že vy si přes Kultu Arms vytáhnete jedno dropy, který jako nic nedělají. Když taháte tady kolem karty jako je Achyrus Veterán, Squire, tak to je hrozný. Takže Kultu Arms se bude aktuálně hrát asi jenom v modulocích, kde teda bude podle mě pořád dobrý. Zase bude okolo pomalejší, což podle mě úplně OK, protože zase je tady strašná spousta toolů, jak se těch modulocků zbavit. Ať už to jsou klasické jako Defile, Hellfiry, Doomguardi, mražení pro mága, Priest má toho spoustu, teďko ten novej Mossy Horror, který vyšel, ten šestimanový minion a tak dále. Takže se tohohle toho bude dát celkem jako jednoduše efektivně zbavit a nemělo by to být jako vůbec špatný. Jiná teda otázka je, jestli tady bude potom vznikat nějaký kontrolní paladin, který bude hrát třeba Kultu Arms za 5, protože ta karta je tak silná, že by se to možná i zasloužila. A jediná teda škoda je to, že prostě Gen Greymane a Even Paladin si podle mě moc jako nezahrajete. Ten balík prostě podle mě přestane úplně existovat bez toho kolu, protože tam chybí ten nejzásadnější tool a to je ten engine v podobě toho kolu. Poslední karta, která se nefuje, tak je asi úplně nejzásadnější a je to The Caverns Below. Je to už po druhý nerfnutý quest na Rogonu, kde teda úplně poprvé tak Caverns Below tak se splnil za 4 stejný zahraný miniony, potom za 5 a teďko bude Crystal Core dávat ne 5 pětky, ale 4-4 miniony. Tohle to je poměrně jako zásadní změna, protože teďko najednou ty 4-4 vám umírají na Flamestrike, na hromadu jiných věcí. Blbě se s tím traduje. Do Voidlorda budete muset poslat 2-4-4 a hitnout Degrem. Nebo v horším případě budete muset hitovat třeba minionama, což je úplně strašný. Je to dost problematický proti spoustě všech možných jiných selektivních clearů. A zároveň je to takovej možná trošku jako nepřímej buff, protože třeba Anduin teďko vám ty 5-5 jako nezabije. Ale to je spíš taková jako legrace, bych tak jako řekl.
Overall, Quest Rogue bude podle mě pořád jako velice stejně silná proti kontrolním balíkům, jmenovitě třeba proti kontrolnímu Warlockovi. Tam jako je to skoro jako jedno, jestli máte 4 čtyřky nebo 5 pětky, říkám skoro, protože Valíra ze Zolou tak vám pořád poskytují nějakou nekonečnou value v late game, ze kterou vyhrajete, ale proti jako jiným typům balíkům, tak si myslím, že by to mohlo být dost zásadní. A ono to, že tady musíte hitnout jedním minionem navíc, abyste měli letal, tak samozřejmě dost často bývá jako rozdíl mezi životem a smrtí. Konec konců on ten nerf ze 4 minionů na 5 tak udělal Skvern zbylou na půl roku úplně nehratelný balík. A pak najednou buch, přišla Zola ze Soňou a najednou to zase bylo jako dobrý. Takže uvidíme, jestli tohleto udělá z Crystal Core to, co to původně jako měl být, a to je balík, který kantruje pár jako jiných balíků, ale nemá to být úplně jako infestace na ledru, která by byla úplně všude. Takže dámy a pánové, toť nerfy, které nás čekají v následujících týdnech. A očekávejte je za zhruba 2 víkendy, protože se budou dohrávat ACT preliminaries a až po tom, co se odehrajou prelims, tak tyhle ty nerfy hitnou, takže by to mělo být někdy opravdu na konci tohoto měsíce. A já se docela těším, jak se těšíte vy. Hrajete Paladina, Warlocka nebo Rogunu? A nebo hrajete třeba Wild? Jak se tohleto vás dotkne? Napište mi do komentářů, já se to hrozně rád přečtu a my se uvidíme u dalších videí.